Takže to je tak, Michal, vítám vás u druhého dílu tady ze hry Zoo Tycoon 2. No, tady ten díl nahrávám skoro by se dalo říct teďka potom minulý, na ten celý pínalo půl třetí a teďka máme čtvrt na čtyři. Tak jo, včera se pouštím stopky, dneska máme pořád sobotu, 12. května, díka je teda 15.11 a já jsem mezi tím teďka, co bylo tady mezi těma dvěma dílama, jsem se akorát skočil dolů k pračce, tady jsem si pověsil bradlo a říkal jsem si, že to tady nechá chvilku puštěný, tu hru. A jo, takže už tady pár pan porodil, už myslím, že byste viděli naposledy tady buď to tu osmičku nebo šestku, že byste viděli naposledy. No, tady toto jsem vyřešil už, to je dobrý. Teda tady devítka. Už porodila, co nám tady ještě porodilo, devítka. Sedmička. Jo, čtyřka. Desítka a pětka, teprve se chystají, já jsem si tady nacvaknul na pětku, proto to mám i pozastavený, kde je tamhle. Jo, takže se teďka vlastně na ní půjdeme podívat, tím začneme tenhle ten díl a uvidíme, jak se nám bude dařit. Tak jo, takže jdeme na to. Čistíme. Jo, desítka nám porodila, mě zajímalo jenom kde. Jo, vidíte? A je to. Tada. A my jsme něco dostali prý před to, jo? Jo, tady toho je, tady už jsou tři. Ježiš, tady toho je. Ty krása. Co s tím? Jo, suvenýry, takže vlastně. To vždycky, když nějaký ohrožený zvíře mě porodí, tak tady to dostanu jako suvenýr. Něco jsme dostali, hvězdičky, kolečka, hvězdičky. Hvězdičky, kolečka. Asi to prodáme, za kolik? Neberte to. Jako, čo mě to bude tady to? Šup. Co jsme v plusu ještě furt? Ne jo. Cože? Proč ještě nejsme v plusu? Kvíte, tady vyděláváme už, ty jo. Cože ještě nejsme v plusu? Počkejte. Ale dobrý, hele, už jsme v plusu, ono vlastně musíme asi vydělat na všechny tyhle ty, co? Si to znamená, hlavně ten únor, to bude za ty zvířata. A vlastně, ten musíme vlastně dělat, že tady až takhle prostě budeme celkově vyděláno tady těch 400, tak to znamená, že budeme v plusu. Což znamená, že tady už jsme první měsíc v plusu relativně, no. Vidíte ten kompost, tak jede. Jo. Se máme na návštěvnost, no. Nejvyšší bylo tady v březnu. Tady trošku klesá, sakra. Te, a už tady jedu nahoru. Teď na ten propad, no. A tady už se relativně držím, možná bych řekl, že tady plus. Jo, tady nakonec dokonce začíná stoupat, že jo. Ale. Kolik? Minus 7 už jenom. To je dobrý. Tady mě to ukazuje vlastně, kolik mě zbývá třeba do z tého návštěvníka. Jo, vidíte, že máme vlastně už za chvilku to. OK. Vidíte, že vlastně tady nám to vydělalo už. Ta restaurace měla víc hostů a celkově to tady vydělalo už nějaký 2000. Jo, vidíte, schránky na dary taky vydělávají, průměrně nějakých kolem 60. Vidíte, ale celkově tam jsou nějaký 4000 v tom. Jo, vidíte, zvířata šťastný. No. Tak jo. Uvidíte, je plný. Tohle je prázdný, ne? No, vlastně. Tak to doplníme. Šup. Tady máme ty mláďata. No, zvířata se bavěj. Tak
Bože, to už to je zase skoro prázdný, what the fuck? Co ty tady děláš? To byla nějaká špinavá, ne? To byla nějaká tmavá. Hele, osmička nám bude rodit. Jo. Takže kolik jich máme? Tak na to rození dvě, osmičku a šestku ještě. Doufám, že žádná není. Tady něco je. Heal? Má potřebuje heal? Je ti nic nebylo, ne? Tady nechce. No co, tak teďka už tak nic není, no. To je nějaký hluboký, ne? Nějak propadnu mě přijde. Možná až moc. Tak kam jdeš vůbec? Jo, je něco použít, ok. Co zase ty? Je hoda, koukám, došla. Ještě tady máme tyhle ty. A šestka nám jde rodit. OK. Já teda zbojuju, jo. Víš, co bychom měli? Tady to, je taky poloprázdný už, co tohle tohle to taky. Kapek, pojďme, doplňujte to. Vodička teče. Možná si tady nepostavíme nějaký vodopád, co myslíte, lidi, postavíme vodopád? Co je na to? Nechtěl. Jo, máme to tam. Co si to prodáme? Oh, nevím, na co to tady mít. Já mám jeden nápad, to jsem vždycky dělal, že... Tak. A je to tam. Či jsme dostali další hvězdičku. Jo, pak to vypadá tady, pánové, co? Restaurace. Víte? Tak tady bylo, myslím, ještě něco, ne? Jo. OK. A vy tady to jsme dostali už. Jo, tady to jsem dřív měl všechno odemčený, ale... Jako už ne. Víš, ty kytky to bych docela rád udělal. To už tak někdy si udělám, to si už dělám už za kameru, tady to tam potřebuji, jako... Kam jde? Jo. OK, OK. Uvažuji si možná ty toalety nepřesunu sem. A jednu věc, co jsem chtěl udělat, je, že sem dáme ještě pár tady těch stolů. Minimálně aspoň ještě takhle. Tak. Jde? A je to hnedka blíž. Kam zase běžíš? Podívat na zvířata. Já ten se odpočnout, OK. Ten se taky odpočnout na stůl, no nevím tam na který, ale to je jedno. Možná na tenhle. Jo, asi tady na ten, ne? Jo, tady na ten jde. Směřuje ke schránkám na dary, to se mi líbí. Tak už si sedni do háje. Oh, dobrý. Pak pojď do restaurace a bude to dobrý. Tak šup, restaurace? Ne. Tancování. Ah, restaurace. Dobrý, ten tam nepotřebuje, co ty? Zvířata. Schránky na dary, tam ty, obchod. Obchod. Ty jež nejdřív sem, chlape. Ty jež nejdřív sem, pak půjdeš na stůl, pak možná na to, ale teprve potom možná do, na, ke schrán, k tomuhle. Do obchodu. Co, nějaká další rodit? Ne. Tak jo, dobrý, toho bychom měli. Kam jdeš? Hudební skála. Je pak ty jdeš sem. Jep, tebe bychom měli. Toalety.
Jo. Do obchodu, pak tě pošlu někam, buď to sem nebo sem. Možná spíš nejdřív sem, na ty stoly. A když už tam seš, tak mi ty plachy dej. Kdy prašuje se hodí, hele ten holub. Ty kráso, tady letí někde druhej, tady. To není holub, to je něco rychlýho. Já stůl. Tak šup, sedni. No, sedni už, dělej. Bože, můžeš si už uprčit a sednout na ten blbej stůl. Výřata. Tyhle, ten se tady točí, ty kráso. Můžeš si už do HS sednout na ten blbej stůl. Nice. Díky. Pak když... Hop. OK, tak běž. I restaurace, a víš tam jo, tam jdeš, tam je restaurace. Ký restaurace? 1100, 12, si vydělali, tak už dokonce 1300. No, to je hodně pěkný. Restaurace, když tam nepotřebuješ, OK. No co? Prachy. Hop, vítej v restauraci. A se ti nám bude líbit. Na červená dvě nám jde hodit, OK. Se mi líbí. Nevím, která to je, myslím, že to je ta meta. Ne? Tak to určitě ne. Ale to je. Pamatuju, vždycky hodili buď pod nějakým stromem. Proto se měl vždycky hodně stromů. Vidíte, zase strom. Vidíte, zase je pod stromem prostě. A je to tu. Spí. Ty už jdou zkoumat. A spí. Taky spí. Spí. OK, všichni spí. Nějak moc to tady spí. Kam jdeš, zvířata? Ty? Všichni jdou tancovat. Jde pak, ty jdeš sem, holka. A pak tě pošlu hnedka sem. Zvířata? Oh, her restaurace. OK, to beru. Penízky? A šulky se mi líbí, vždycky. Teď jdeš sem, správně. Odchází ze zoo, co si myslíš? Co se dejít, jo. Ale zoo je báječná. No jo, já vím, že je báječná, já ti taky vedu. Obchod, kde pak? Ty nejdeš do obchodu, ty jdeš nejdřív sem. Obchod, co, ty jdeš nejdřív sem. Obchod to beru. Jo, ty si tam klidně sedni. Se odpočinout na stůl, dobře, to beru. Dobrý. Takže všichni tancovat nějaký blbý skále. A je totiž tam, no. Tak kde si další odpočinu, já se tu schválně pak tancujou. Ještě neviděl. Už ne? Toalety, no to bych spíš možná radši portnul sem. OK, tak ať ušetříme, tak. Toalety, obchod, dobře. Něco kup, stůl, to je zase noc, tyjo. Kuňa, ale docela tma. A tmavý to je, ne? A to mě nevadí, já jedu non-stop. Tadle zoo jede non-stop. Tak, jdeš sem. Jdeme šup. Kam jdeš? Jo, zase skála. Zvíře. To běž, no. Tak jen tam běž, skála. No, tady možná spíš radši dal jsem.
Tady tancovat. A šup, jde si sednout, tak, nice. Jsi dobrý. To co teď říká to znovu, tyjo, tak. Co se chce máš? Jo, se pití. Restaurace? Restaurace a restaurace. Tohle tam portnu, ať potom jdeš na ten blbej stůl. A to je taky, že tenhle tu už máš docela velký. Stůl. A restaurace, penízky. Prašulky se mám musí pát. Ale dáme tancujou. Tak to je hodně vtipný. To je dobrý, že ta skála je takhle jako zabaví. Co mi líbí jako, to je nic není občas vždycky docela problémy. To je dobrý. Už to jde. Kolik už tady bylo lidí ještě? Nikdo, jo? Já si to moc nepotřebuju, co? Je pak kámo, ty jdeš sem. Jdeš sem, co ty? Dobrý. Teďka jsi vyšel z restaurace, tak kam zase jdeš? Je, zvířata, dobře, to jsou prašule. Ty jdeš na stůl, to je dobře. Tak pojď asi na toaletu, bych to viděl. Tak jo. Jo, stůl. Víře. Tak co? Stý host? Nice. Tak o toho se teďka budeme lidi starat. Kdo pak je ten stý host? Bude tady ta. Takže nejprve měláš nějaký prachy. Stý host, tak ho trošku vyždíme, co vy na to. OK, tak nejdřív sem. Šup, sednout. O toho se teďka budeme starat, dokud neodejde. Já to jsem chtěl dát vlastně na ten záchod, co? Tak takhle. Brně. Panda 3 je těhotná, dobře. Beru. Počívá u stolu, tak šup. Teď pojď do restaurace, správně. Co ty, taky restaurace, OK. Ty? Schránky na dary. Schránky na dary jsou tamhle. A Šezosta stála ještě v rozvojiši, už jsme dvouhvězdičkový. Schránku na dary máš za sebou, jestli o to nevíš. Bude něco dávat tamhle. Daruje peníze. Jenom 7, bylo tady 478, mě dá jenom 7 dolarů, jo. Jo, to je ten náš stý host. Toalety. OK. Obchod. Ale panda nám vyrostla. Nejdřív sem jdeš. Si pojď sednout a pak teprve můžeš do nějaký ty... nějakého toho obchodu. To všichni ho tancovat ke skále, já se možná dám někam sem další. Teď se ještě koukat na zvířata, OK. Co si myslíš zatím? Nice. 22 nám vyrostla, OK. Já ta se jde odpočnout, ale kam je tam ta zdrhla? Kde je? Jseš ty? Ne. Co se ti asi nelíbí? Ježíš, bojujou, ty vole. Tady je. Taká ty vole, proč jsou nemocní všichni, ty vole? Šup, moje klid. Někam jsem ztratil toho hosta. Kde je? No nějaká... Tady je něco, ne? Ale najedu. Bude jednoduchý. Ne. Ne. Já
Tady je. Momentík, já to jenom na chvilku pozastavím, protože se podívat, co je tam zase za problém, kde jsme, jo, tady u toho. Na červená 27, co asi s pandou červenou 27. Aby ta spí. No, tak šup najíst, pak napít a bude klid. Ty mám to jsou hrozný, protože ty je... Pro všechno mají za problémy, furt mají nějaký problémy. Jejka jsem kvůli tomu ještě ztratil tam tu. Kde tak může být? Tady ta? Ne. No nic, já si již tak zase najdu, jako to mi nedělá problém, spíš jako... Není to tadle? Jo, je to tadle. Skálu, chceš ke skále, OK. Zvířata, tak zvířata, dobře. Tady je, spí, spí. Já tam musím doplnit. Já jenom tu misku. A tohleto. Zpátky k té misce, že tam ještě pila. Jako musím ještě najít jednou tu pandu, jestli už je v klidu. Jsi už v klidu? Jo, je v klidu. Co jsem hodil, kdyby ještě začala trošku vyspala, bylo by to nejlepší. Besný pět už. On to se koukal na zvířata, co? Už tu vlastně není. Ach jo. Tak jinak. Panda červená 26 nám vyrostla. A jedička nám otěhotněla, ta ještě těhotná nebyla. Dívá se na zvířata, chceš nějak nějaký příspěvek? 27 nám vyrostla, ty jo, to je pěkně. Dali, tak kolik mě dáš, můj stý host? 457 má. To tam mě dá 120, jo? Ještě víc. 130 dokonce, tam to ubralo dvakrát. Tak jo, takže nakonec mi tady nechal dokonce $130, což je pěkný. Tak jo, tak se měj. A nám se změnila brána na ty dvě hvězdičky, tak se měj, holka. Co pak si myslíme? A vám, jo jo. Jo jo, samý dobrý, samý pozitivní. Dokonce něco poučního. Jo jo. Tak jo. Jež. Tyhle ty dva potom portneme k restauraci. To je zase mě vždycky líbilo, jak se tady takhle zastavěj, stojí a pak zmizej. Je vždycky vtipný. Já říkal jsem, že vás dva portnu k restauraci, co? Jo, panda nám zase vyrostla. Jeden v restauraci. Druhý v restauraci a je to tam. Tak jo, že náš stý host je pryč. Odešel šťastný, což je důležitý, to jsem chtěl. Ty jdeš sem. Si spolu povídaj. On odchází, spokojený, spokojený. Spokojený. Tahle jde do obchodu. Je odpočnout, no. Ta odchází. Tady tancovat. Ty si jdeš sednout nejdřív. Správně. Tohle ty OK. Vchází ze zoo. Taky spokojenost. A jo. Se pozná. Je občasně někdo nespokojený, no nemůžu se vděčit všem. Samozřejmě. Máme ten tady mele furt.
Ty už teďka mohla jít sem, správně. Tak tam pozdravuj. O, to je už skoro 2000, co jsme vydělali. A tady taky. Pěkné, pěkné. No jo, penízky, tak jo. S dárkovými předměty, dobře. Dobře. Peňazky. 2000. Jo, to se pozná. O, restaurace je potřeba. Pak ty ještě nejdřív sem. Tak, děkuji. Ty restaurace hotovo, stůl, zvířata, zvířata, OK, jo, 21 nám vyrostla, tu to je peněz, OK, běž na zvířata, stůl, jo, stůl, dobře, tam ta červená 6, už zase, tady možná ještě někde najdeme. Šest, jo, tady porodila, už je zase těhotná, jo, už bude druhý mládě. Restaurace, prašulky berem. Vchází spokojenost, ano, spokojenost. Co ty? Spokojenost, ano, škoda, že mi tady ještě nedá ty pár peněz navíc. Tam jdeš, zvířata. Jak se dělat na zvířata, jdeš pryč, jo. O, ty jdeš sem nejdřív. Ty? Dobrý. Stůl, OK, to beru. Ty jdeš sem. OK, tak nejdeš ještě, no. Ty jdeš taky ke stolu asi, co? No, jasně. Pěknýkový stůl, proč ty jdeš na stůl? Ty už je zase noc. Ty jdeš sem. OK, tak možná až potom. Vidíte, ještě jsem sem ty stoly dal tady dopředu. Tady možná jich dáme ještě pár. No tady dáme ještě jeden, dva přidáme. Tak jo. Jo, panna červená no, zase vyrostla. OK, odchází ze zoo, spokojenost. Toalet je OK. Nechceš jít možná nejdřív sem? No, asi ne, no, tak potom ji sem portneme. Co ty, restaurace, šup. Zvířata. Tohle ty, šup. Pak nejdřív jdeš sem. Směřuje ke schránkám na dary, to si bude dobrý. Zvířata. To ještě někdo. Ty. Tohle ty, OK. Restaurace, no dobře, tak prašule, beru. Naštěstí tady to nezáleží na tom, kolik toho mají, že by výdělky na tom závisely. Panda červená 2 je zase těhotná. Tak blesk, ty krása. O, restaurace. A já už tady trošku naběhl. Je výhoda, že vlastně tam ty výdělky jsou furt stejný, že vlastně nezáleží, kolik tady toho přesně mají, že pořád to tam je vlastně stejný, ty výdělky. Jo, dobrý, to už jsme tu měli. 2-2, 1-9, OK. Restaurace dobrý. Dobrý. Devítka je těhotná, dobře. A ji doplníme. Máme taky koukám, je to už potřeba. Co ta miska? Miska za chvíli, ta možná byla lika doplněná od těch. Od zaměstnanců. A co čekáš? A 24, jo. Která je 24? To je tahle. Tak na to si počkáme. Jestli se jako nějak spářej, by to bylo dobré.
Tak už to bude. Sakra. No nic, tak se aspoň nají. Škoda no, kam jdeš? Jo, odpočívat jo, hele, trus. No, schrábni to, dobře. Jo, někdo nám jde rodit. Tady nám pije z vody, OK, z jezírka, od toho tady ty jezírka samozřejmě jsou. Tak je těhotná, dobře. Tak ty jezírka tam je vlastně bývá, to musíte podívat, tam je to vlastně nekonečný. To je ohromná výhoda. Nikdo? Tady trošku projdeme, aby jsme to pročistili. Je se prostě člověk bugne, ty kráso. Jo, zase tady máme nějaký blbosti. Ty brány to takovou kupujeme prodat, jenom tady to ještě doplníme. Případně tady vyčistíme nějaký a jdem se mrknout. Víš, tady má zase někdo žízeň. 18, jo, tak to na ní mrkneme. Tak se napít vody, OK. Tak pojď. Voda tu je, přímo pro tebe. Kde je ta miska? No tak už se napij. Doplníme. Kena. Ty dva kivíky, jak se tady prostě teďka naju. Tak a je klid. Panda je šťastná. Going to drink water. No tak pojď holka. A se něho nechám, že se napadá z toho jezírka, on to je jedno. Jak se má tom se zvířatama? Jednička mám narodit. A to ty tomu bych si, že dá se tady pod ten strom, co? Co tam děje? Spí, dobře. Spí zrovna na žrádle. Víte? A je zase pod stromem. Tak šup. Nice. Vždycky, když to zahraje ta hudba u toho. Dvacítkou, jo? Dvacítkou? Která je dvacítka? Jo, jde se pářit. A doplníme žrádlo. A něco podíváme, jestli to půjde. Jestli se to povede. Šup napapkaný, no jo. Já si myslím. Kam půjdeš teďka? Jo, já musím se projít. No, já se jde vyspat, dobře. A já to si sucháně počkám. Jestli na osmička znovu otěhotní, to už by myslím taky bylo druhý mládě, ne? Nebo třetí přímo? Je docela zajímavé. A, už se páří, už je to tady lidi. Tak co, povede se to? To je schválně zvědavý. Tak co, jak to dopadne? Nice! Povedlo se. Lidi, povedlo se. Ten čáp. Tak tady zase ještě tak doplníme žrádlo. Koukám, že si třeba to na to docela kašlou. Jo, tady to doplní, to je dobře. Co se děje tady? Spí, dobře. Teď spí. Mrkneme se na to, jak jsme s tím se zdravotním stavem. Se náhodou není zase potřeba někoho vylečit, co se tady děje. 29, zase mládě, tyjo, ty mládě tady jsou hrozný. By něco proskoumává, to by teoreticky mohla být tady to přibuzování, ne?
Kolik je vody v misce? Spí, dobře. Já to zase doplním, protože určitě to zase bude potřeba. Samozřejmě. Ale možná ne, to je hrozně mate. My jsme vydělali 2-4 a 100, dobře. Tancovat. Ne, ty se již nejdřív sedno, volka. Ty jdeš sem. Jo, ty jdeš sem, chlapče, ty seš potřeba. Desítka je těhotná, no jo, postupně to naskakuje. Tak co, kolik? Tyhle, proč furt jdeme tak do minusu? Jen co zajímavé, proč furt jdeme tak do minusu? My jsme byli taky v minusu, ty vole. What the fuck? Kámo, ještě ani jeden měsíc jsme byli v plusu, tyjo, jsem ještě jak se nám dostat do plusu. Z obchodu, tyjo, to taky moc neplyne. Když se na to podívám nějakých jenom 700, tady byly třeba tady bylo jenom 200 ty hodin do konce v květnu. Tak jsme na tom s návštěvností. Dobrý, trošku jsme to zvedli tady. Jak se tady propadlo, tak jsme to trošku zvedli. Konce. A tady je prostě nejvíc jako. On to udělalo. Co tady? Ale tisícovka už nám nabíhá, no jo. Jsem se jednou dostal dokonce tady k tomu. Jsem tady prostě nějakých 25, to bylo moje největší. Já jsem jí tady dostal. A jistě jsem ho ztratil, ten je asi už v té restauraci, co? Já bych si odpočnul, dobře. Potom půjdeš do restaurace, ty tam jdeš rovnou, co už vylezeš? Jo, už jde? Ne, to není ono. Co, kam to bude teďka? Jo, to je ono. Dobře. Šestka nám jde poradit. Ty jdeš sem, pak půjdeš na stůl. Ty jdeš sem. Dobrý, tady nic, nic. Jo, zase je odpočnout. Výřata. Výřata. Tady tancovat. Počívat. Ne, ty pojdeš nejdřív sem, ať je to klid. Tak. Chceš odpočnout, dobře. Ty jdeš sem? Možná ne, tak možná později, nebo... Nutím ho tam jít. A jenom vidím asi co. Je pak ty jdeš sem. OK, šestka nám porodila. Ježiš, tady to zase je, kámo. Nějaký prachy z toho budou. Vrází se to, se to. Taky to zlo. OK. Další. Rodí často, jak jsme na tom s porodností, kolik jich bude ještě, tak koukám, musíme zase něco vylečit, zase mladě. Mladě to jsou hrozný. Spí, doufám jenom, ne? Dobrý, spí. Tam zase běží. Já by tam i vylečí a... Jaká trojka? Která je trojka?
13, jo, to je tady ta, to se schválně počká, jestli to zase povede, 23. Už je mládě vlastně, to je vyrostlý mládě. 23. Tak co, podaří se to? Škoda. Jsem doběhla. Kráso. Je tady trojka. Jo, to se sem nažrá, dobře. Tak žer. Když. Jo, dvojka nám jde rodit, dobře. Mláďata jsou tady na to hrozný, jo. Neustále, aby tady člověk kolem nich lítá, protože neporadí si prostě. Devítka nám jde rodit, dobře. Ty se směla jít napít. Trojka, to je tady ta. Jak to je na tom? Ono docela dobrý. Dobrý, jak už tam doběhne. On mě vlastně nesmí znovu kliknout. To vždycky se mohlo podařit i tohleto, ne? No, moc ne. Ale dobrý, jídlo, pití je dobrý. Dobrý, spí. No tohle taky. Kurňa, proč to nefunguje tak, že prostě vždycky už kliknu na to zvíře, tak to prostě. Vlastně to je až ten hitbox tady její. Tak už je vyspalá. Zde něco prozkoumávat. Čtyřka je těhotná, dobře. My tady máme jenom tak lidí pro zajímavost. 44 momentálně. Celkově už jich tady bylo 160. A obchody vydělávají. A ten strom se mi tady nelíbí. Recyklace jsme teďka možná mohli, jo, je tam. Naskočila tam. Pampelišku můžu takhle prostě prodat pampelišky, kámo. Je, tady to je nějaký prázdný. Hned to doplníme. Jo, tady se zase pářej. Tak pojď. A je šup. Ať je tam. Nice, povedlo se to. Prostě tohle člověk bugne, ty krásu. Co tady bude? Budou se páří další? No jo, ať jo. Ne, Grum to není Grum. To je co? Grum. Jo, to je vlastně to čištění nějaký, no. Ale 25 kámo těhotněla. To je tady ta. Co miska? Je tam ještě něco vůbec? A, dobrý. Doplníme. Oni jsou už tam vzadu, ej. Konce kouká. Jsem očkal tyho kontrole jak Minecraft, já bych se ho přizumoval. Já koukám, že se třeba to tady jako moc nedělají. Tady tomu moc nevěnuju, tam to kouká skoro prázdný zase. Ne, není to prostě jenom tak zkresluje ty krásy.
Nebo jestli vůbec žrala nějaká, hele, tam to možná, ne, nežrala. Nebo žrala? Ne, nežrala, tady to ještě nežrala. Když to ještě moc není, všichni jsou tady v tom středu. Tady u toho kraje jsou všichni. Co ty spíš? Spí. Jo, a my se doplníme tady to. To máme. Mají co žrát, holky. To já zase tady tak točíš v té bráně. Kolik? 2, 3, 2, 8. Je to, 21 je těhotná, no a já mám zase skoro 3 hodiny natočí, no. Tady prodáme tyhle ty dvě blbosti a ukončíme to zase dneska. Okay, jak jsme na tom? Žízeň, no. Na ta žízeň, ty kráso. To je právě ten důvod, proč je potřeba, aby to takhle chodili prostě. Oni tam sami nedojdou. Jsou totiž moc jiný. Jo, ty tam vyšlo, no. Běž. U tebe je to potřeba. To je potom pošlu do restaurace. Nebo jestli tam pojď sám. Nejdřív sem. Tak jo. Obchod, dobře. Tam ten už půjde. Já už je venku. Restaurace. Jo, ty jsi teďka přišel, tak tam můžeš jít rovnou, když už jsme u toho. Já tam třeba tenhle. Když jsem. No jo, výborně. Jde tam. Kam jde tamhle ta? OK. Chází zjistovat, co si myslíš? No jo. Dala, dala dar, výborně. Jo. Ty musíš sem, koukám. Tak já ten přišel. Velice může dívat na zvířata. Jež, stůl. Schránka na dary, výborně, kolik máš u sebe? Dost, takže něco přibude. Jo, ten jde na stůl, dobře. Máme dál? Dobře, toalety. Stůl. Ne, to bylo vlastně, že rychle tam. A pak tě portnula k restauraci, ty jdeš rovnou. Ty jdeš sem, šikovnej. Stůl, dobře, beru. Kam jdeš ty? Restaurace, tak to si sem rovnou portnu, no tak ne. A co si to rozmyslel? Dance, OK. Dárek a stůl, tak běž na stůl. Dívat na zvířata, nejdeš na zvířata, jdeš sem ještě. OK, tak možná ne. Kde pak ty jdeš sem? Zvířata. Stůl, a taky stůl, dobře. Jo, prašulky. Víš tam? Jo, ty se musíš, ty krása. A dobrý, to už dala prachy, takže to je dobrý. To už nezmění. Už bude do bankomatu.
To ne, jo. Dobrý, co tady? Ty restaurace to berem. Restaurace. Restaurace nice. Taky? Prašule. Co ty? Ty bys taky už mohl jít, no konečně. Jo. To nám poradila, tady jsem. Jak tam dobíhá prostě. Vtipný. Dobrý, to je v pohodě. Jo, ty jdeš sem, tak tam pojď. Kam jdeš? Jo, ten si jde sednout, dobře. Tak, jo, restaurace. Já tenhle dle už jsme konečně získali nějaký prachy od něj, no, tady jsem. Zvířata. Zvířata. Zvířata, dobře. Kam jdeš? Dobrý, to není potřeba, co se ti zase nelíbí. A zase, že bojujou. Vidíte toalety? Jo, tady nám vyrostla Panda 29. To je tady ta. Problémová. Já mám nějaký mládě spí, koukám. A mám nějaká pije z vody. Tady se budou pářit. No jo, panda červená jedna. Tak už ne. Ne. A se jde napít. Mám naštěstí z jezírka, což je dobře. Tady šikovný z jezírka. Je moc dobře, že jdou z jezírka pít. O to tady ty jezírka jsou. Mám radši, že pijou z jezírka, o to se zde musím starat. Já jsem vlastně říkal, že to ukončím už, co? Jo, na mě snad, co tady mám kolik? 13? A čtyřka mám jde rodit. Ty nejdeš ke skále, ty jdeš sem. Může zastavit někdo, ty vole. Což ty? Ne, to jsi ty. Ty já, ženský kecaj, ty vole, to se mi tady ještě pochčí. Co ty se zážeš, ty potom pojdeš do restaurace. Ty prachy mě dáš. Já, dobrý. Nice. Konda. Šup, běž. Kam jdeš ty? Stůl. Zvířata. Skála. Dobrý restaurace, dobře. Jo, ty tam jdeš taky. Šup. Já tam koukám trošku bugy, tak konem. Ještě to z červená. Bych byl nerad. Penízky, penízky, sypou sem misem. Návštěvníci platí tu, nemají šanci u ty. Nice, to bylo důležitý. A jo, 25 nám bude rodit za chvilku. Jo, ty jdeš sem, tak běž. To pošlu sem, hop. Dobrý. Ty, dobrý. No, já jsem vlastně říkal, že to ukončím, co? Ukončím už dalších 10 minut.
No, hrozně mě to baví totiž. Tak jo lidi, tak já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, zapomeňte ohodnotit. Rád si vaše hodnocení přečtu, no. A to se teda někdy u třetí díl už asi dneska točit nebudu. Už by toho bylo moc, počkám taky na vaše ohlasy, jaký k tomu budete mít, že jsem to takhle obnovil. No a zase teda někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj.